Dneska tady máme další video ze hry My Summer Car. Takže budeme pokračovat v tomhle díle, budeme pokračovat nejspíš ve stavbě a teda toho interiéru, nějakých blbostí kolem toho. A také musíme zajet na nákup. Minule jsme si objednali tuhle obálku, kterou budeme muset dát do schránky a tak si to objednat. No, ještě jsem si vzpomněl, že tady na tomhle místě tak je takovej dáreček. Tak jo, holiday present. Si to vezmeme sebou. Tu jo, 3925. Tak to nám hodně pomůže. Ještě takováhle flaška tady je skvělá. Jo, tady je to turbo. Nebo turbo. Samolepka turba. To pasuje takhle krásně sem. No. Padá to dobře. Tohle by bylo. Takže jsme asi připravení jet na nákup, když máme teďka vlastně o skoro 1000 víc než na začátku. Takže budeme si moct dovolit samozřejmě více věcí. Ale dneska už ne. Dneska to vypadá, že bude bouřka a že je taky tma. Ale tu Satsumu já ji asi dám dovnitř. Nám tady nepřekáží. Ne. Ono je to fakt těžký s tím manipulovat. Jenom trošku. Push, malej. No. No to vždycky tak... No. Tak jo, mám to tady takhle hezky. Máme i přístup tady z dola. Tam bude dávat tu ruční brzdu a nádrž, vejfuk. Je to tady rozhodně lepší než normálně takhle na zemi. Já se jdu vyspat a nějak si doplním ty staty, najím se, napiju a to ať jsme připravení na jízdu. Tak jo, staty by byly tak nějak doplněný, kromě teda stresu. A ta špína, tam to moc neřeším, protože se na ní nedá umřít. Ale stres moc. Jediný způsob, jakoby, jak je na odbourávání stresu, tak je buď, že můžeme nadávat. Mitä helvettiä? Painu helve. Saatana. Painu vittu. Perkele. Bude ubývat docela pomalu. A nebo sauna, která je moc energeticky náročná a časově náročná, takže si dojedeme pro cigára, který jsou na stres prostě v téhle hře nejlepší. No, já si teda pojedem. Já si to asi dám do backpacku. To asi bude lepší. My to teda uděláme tak, že motorkou nastartujeme motorku. Hlo, prosím. Musím zapnout tuhle věc. A teď musíme pojedeme tam lodí, protože na začátek, když nemáme nějaký auto, kterým jsme se mohli dobře pohybovat, tak je mnohem lepší jezdit tou lodí. Když tady dám takhle tu motorku, no to bude zabugovaný. Ale když ji vezmu do ruky, budu mít v ruce, tak no, totiž vždycky, když ji mám, tak to zatáčí samo do nějaký strany vždycky. A když budu mít takhle v ruce, tak to bude na ostrůvku naší chalupy. Takže si tam jdeme vzít nějaký věci. Jedna věc, kterou jsem možná neřekl, měla by tam být
Jo, je tady záchod, na který můžeme uložit hru. Jedna z nejdůležitějších věcí, co tady je, tak je tady to. To je prostě nějaký kyblík, do kterého se dává kiliu. Nějaký tady nějaký národní alkohol tady ve Finsku. Takže to se pak hodí, aby jsme to... se proto nedostanu. No, nějak jsem to vytáhl, ale se na to musím dát teď pozor. Můžeme to pak prodávat jednomu jistému týpečkovi. Jmenuje se Joke. To je takový debil, který vždycky nás budí v noci, když si necháme zaplej telefon. Když ho nevypojíme ze zásuvky, tak nám bude volat, že chce odvízt z hospody, což teďka je opravdu nežádoucí ještě k tomu, když teda nemáme auto, ani vlastně nic s 2 místama. Kamera, tyjo, já nevím, jak se fotí. Jo, takhle. On se vám to pak uloží do souboru obrázku na počítači. Ale pak tady máme rachytle. Se hodí. Kdybychom chtěli třeba odpálit týmový obchod, by se nám tomu opravdu hodili. Takže mám teda tady ty věci a jedeme směr obchod. Jo, tuhletu pastičku tu tady dám. Nevím teda jakým směrem, ale nějak takhle. Aby potom tam nějak chytali ryby, který zase, když nám zavolá babička, tak můžeme prodat babičce. Dám nám za toho pár peněz. Ale hlavně bude mít hotovou misi, takže budeme postupovat v tom příběhu. To samozřejmě chceme. Takže... Podívám, jaký je tenhle drift. Rozhodu. Se tomu nechce kvůli tomu motorce. Loď by byla zaparkovaná. Vidím si tam majonéze. Pňu. Může mít na nákup. Jestli teda má nevím kolik je hodin. Nemám hodinky. Takže nevím, jestli má otevřeno. No, uvidíme, až tam přijedem. To je stroj. Jo, autobus. Přejede. Takovýhle týpeček a má tam Škodu Octavii, která teda už to je dlouho, ale byl tam nějaký update. A ten update udělal to, že to auto je fakt nepoužitelný. Že strašně přehřívá a je fakt hrozný. Ale i tak bych si ho chtěl vzít. Jsou tam teda vosy, nebo včely, nebo nevím, co to je. Takže musíme si tam vzít traktor, kterým má zavřeno. Tím traktorem to musíme ponořit na chvilku do... Vedle toho tam je to velký jezero, se kterým jsme teďka jeli. Tak, tam je. Do které to bude muset... Co to tady? Co to je tady? Co to je? To je nějaký ovál. No to je jedno. Ale... Budeme to muset teda ponořit. A... Je tam málo benzínu, takže to bude muset ještě tím traktorem pomalým odvízt až sem.
což je hodně dálka odsaď, od tamtoho místa až sem. Tím traktorem to bude muset odvízt, jo. Takže to bude fakt na dlouho. Tak se to o 2 hodiny posune ten čas. Takže já to zkusím uložit. A jestli tady bude mít otevřeno. A hele, už tady má kolo. Takže bude mít asi otevřeno, doufám. Vidíme. Jo, mám otevřeno. Nazdárek. Päivä, no mitäpä laitetaan? No, takže jdem nakupovat. Si bych začal jídlem, nějaký párky. Potřeba ty cigára. Já si rovnou... Ne, tohle ne, já si rovnou vezmu. Protože mám docela velký stres teďka. Sulla rupee silmä harittamaan, kun ottaa vähän terää. Jak mám ten mod na těch víc produktů, tak tady mám i tenhle párek. Pak nějaký juice, tohle taky normálně koupit nejde všechno. Jo, tady to je do toho kiliu, jak jsem říkal. Do tohohle to budeme dávat. Další basu. Nějaký chipsy. Tohle. To je na otvírání těch plechovek. Tak si jich pak pár koupíme. Olejový filtr, tam nemáme rovnou ten starý hnusnej. Svíčky, žárovky, tohle a tohle. Možná 2krát. Olej. Tohle to je ten benzín do toho ionéze. Je to taky chladič, nebo chladící kapalina, baterka. Tohleto 3krát, alternátor belt a hasičák. Hasičák asi zatím nepotřebujem. Jo, tady to, z toho pak budeme to kiliu dělat. Potřebujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6 cukrů a jednou tohle, droždí, skvínto spray, tady to pro jistotu. Tyhle ty věci nevím, k čemu jsou. To je jenom mod, aby to šlo koupit asi, ale k ničemu to není. Tak nějaký mlíko. Kolik budeme platit? 2400. No, někoho musíme. Takže musíme zaplatit. Já to naházím do backpacku. A pozdravíme ho a jedeme. Ještě musím něco dodělat ještě. Elä nyt saatana siihen, kun se ei saatana. Tohle bychom měli. Ještě teda ten stres si trošku snížím. O ty vole. Na jeden potah celý cigáro. Dobře. Všechno mám v backpacku a můžeme se vrátit na lodičku. Ten obchod s tím alkoholem. Ten jsem možná neukazoval. To je taky mod. Jsem v tom prvním videu neukazoval. Ale tady mám prostě flašky, basy. Je tady jedno, to stojí 2900. No, je to tady hodně drahý. Ale tak si koupíme pár piv. Teď máme na doma. Co pít? No, 200 marek. To je skoro jak basa. To nevím, kolik ta basa stojí, 109 možná, nevím. To je jedno, dobrý. Jsme tady. Beru ionéze. No.
Nastartuj to. Jdeme směr domov. Já jsem doma. Nevím, co se mi stalo. Nějak se mi uřízly nohy. Jsem vystoupil z té loďky a uřízly se mi nějak nohy. Jo, tady máme ty dvě tašky. Jo, tady je kamera. Jo, tady je tohle. Coffee time. No. Jo, tady ještě na to kafe. Tyjo, to jsem zapomněl koupit, to kafe. Ale to nevadí. Já stejně nevím, jak se vaří, takže to je jedno. Máme jednu basu. Do zásoby. A jinak, jo, ještě tohle. Taky na to kiliu. Teď to si rozbalím až potom. Jo, mám jich tady dost. Si jedno dáme a jdem. Ty zbylý věci, tak ty už dám do garáže. Když došáhneme světlo, dobrý. No hele. O, někdo nám volá. Babička. Ale chce po nás rybu. To se nám hodí, protože jsem tam dal tu pastičku na ty ryby. Takže si chvilku počkáme a pak jí to dovezem. Jo, tak si otevřu ještě tohle, já to můžu roztrhnout. No, tak to jsem udělal teda dobře. Tady máme ten džus. Můžeme rovnou vypít. Že ona potom zůstane prázdná flaška, do který pak budeme lít to kiliu z toho baťohu. Jo, tady máme párečky nějaký. To si dám do backpacku a pak to tam nějak vyházím. Jo, je to tady skoro uklizený. Kromě tohohle spreje, tak. Jsem všechno někam naházel, tady mám nějaký věci, nějaké cukry. Ale když bych se dostal nahoru, jsou tam ty plechovky, tady ty. A ještě tady je džus. A to je všechno vlastně. Já jsem nic nedával. Jo, v garáži tady, tam jsem naházel vlastně jenom všechny ty zbylé věci. Ty spreje, to dvoutaktní palivo, tady to, ten brzdová kapalina a do spojky a ještě ta třetí věc, nevím, jaká to je. Spreje, jo, baterka, nebo baterky, tak ty dám takhle sem. Nevím, proč tady už od začátku hry nejsou, ale takhle tady můžu hezky nahodit. Tady naházím a můžeme svítit ve tmě, takže to se taky hodí, samozřejmě. Jo, ještě tady je ten řemen, nebo co to je. Takže v tomhle díle jsme teda nakoupili a to je vlastně jediné, co jsme udělali. Na Satsumě jsme teda nezapracovali, protože jsem se chtěl přímo tenhle díl jenom na ten nákup, aby jsme měli všechny potřebné věci a mohli pořádně začít. Což teda vlastně nemůžeme pořádně začít, protože ty písty hlavně a ještě pár věcí potřebujeme koupit nový u Flétaryho. Flétary to je
v servise to mechanik. Takže u něho si koupíme nový písty a myslím, že i novou ten head gasket, tu krytku. I když ta teda není tak těžká na výměnu, to jenom dáme pryč hlavu. A jinak to je jakoby v pohodě. Jinak asi nic. Jinak asi na výměnu pak tady nic jako na potřebnou výměnu, aby jsme to mohli mít jako aspoň trošičku funkční. Tak na výměnu už nic nepotřebujeme asi. Jo, ještě tady je ten sportovní, tady ten. Což ten dělá to, že se ten motor nebude tolik klepat. Myslím teda, nevím k čemu teda přesně, myslím, že to je kvůli tomu, že by se neklepal tolik ten motor. Ale nejsem si jistý. No, takže tenhle teda kratší díl, tak bych tady chtěl ukončit. A uvidíme se zase někdy příště. Snad zítra, snad někdy jindy. Tak jo, tak čus.